Čus lidi, vítám vás tady toho videa. Dneska tady jsem s mojím hostem, s kým? S Haničkou. Tak a naše vlog bude vlastně o tom, že se budeme učit na skateboardě. Teda bude se kde studujeme u mýho. Je to úplně jednoduchý vlastně, je to takhle, jak vypadá ukázka skateboardu mě. Ale tak se to teda tady budu učit ještě, to trošku tak neumím. Tady to už je trochu šopaný, je to šunt. Ale proč se dá na tom jezdit? Tak, teď vám vlastně ukážu skeče skateboardu. Jak vlastně se na to dát? Toto. A furt může tady jet. Tak. A teď lidi, ten je třeba ten na to třeba spadne, no tak to možná. Jestli sledujete TikTok, tak se určitě viděli, jak ten kluk normálně takhle po kopečku. Ano. A normálně, tady na kolem je úplně strašný, jo? Ano. Mně se to stalo, když jsem byla na tomto. Tam byla segra, teď jsem byla já a normálně jsem se tady odřela tady. Mně. Mně, já? Kluši. A i ty to máš. Jo, já vím. Takže takhle. Co mi tam dočvá platy, vole. Vezmeš se, prosím, a natočíš mě. Čile. Dej to naléž, já to prosím. Tak. Je dobrý. Ať jo, vidět ten skrý. Takže to tam, tak to tam. Tak? Ne. Ty, já když jedu tam, tak ty to tam otočíš, to nemůžeš. A nech takhle ten skrý. Ty, když máš točit, tak netočíš. Já nemám točit. Ano, ale když jdu tam a chci jet, tak to nenatáčí tam. Ale když jedu tam, tak to natoč. Takže jdeme na to. Přesně tak. Tak a já vám ukážu, jak se teď vlastně zatáčí. To už můžeš dát sem oči. Tak. No, přesně zatáčí se tady. Tady tímto. S tím okrajem tady toho, protože tak když jedete, tak takhle to se natočíte, anebo i na druhou to zatočíte. Ty mi tady prosím tě netancuj na můj vlog TikTok. Tak, nech to, jo, takhle. Teď si ukážeme, jak zatáčet. Teď jsem viděl, tak jsem zatočila vlastně na trávu. Ale rychle jsem vystoupila, protože bych se skončila blbě. Zabočím třeba k vám. A vlastně mám časem se na tom takovej trik. Takhle si dejte nohy. Zkoušejte to, jo? Tada. OK. Pak jak zabrzdovat. Se vlastně zabrzdí třeba samo a takhle. A jde to tam dolů. Tak jo. Teď vás si na to naučím moji segru. Jsi připravená? Ano. Jsi ready? Ano. Takže. Jsi ready? Jsi ready? Yeah. Tak a začni. Jsi ready? Jsi ready? Jsi ready? Jsi ready? Ej, jo, jdeme na to. Takže, pojď sem. Pojď. Jsi na to vlastně ty dvě nohy. Ne. Obráceně. Ty to děláš co hodně. Sedni tady tuto, no. Sedni tuto. A takhle, a jestli. Vedete, co to dělám, bude ani já. Tady tuto. Tuto musíš, protože tady
to jest niż takhle. Takže zapomnij na to. Druhou. Ano. No. Manutky. A ošvihni se, jak máš nohu, jak šilhová noha. Na tuto, dej rovně na to, ano. Máš to blbě, máš to blbě. Ale já to dělám tak. Ty se musíš odstrčit, aby zjela. Ne? A jo. Jde tam tu. Tu nohu zatoč sem, ke mně. Ty vole, ty to fakt neumíš, já. To je těžké tebe něco naučit, pojď sem. Jsi jak nějaký šunt skateboard, ty vole. Pravou tam dej, ano. A proč to tam zatačíš tak tu nohu? Ano. Tak. Tuto, dejte na zem a takhle se ošvihej. No. A pak ho tam nechali zaznachat. Ano, ale my musíme jen to... Stůjte! Tak. Chápu, že jsi ještě malý trdlo. Ale nejedí, když tu za tím otvala. Pojď sem. Pojď sem. Pojďme asi, ty vole. Tak, tak. Teď tě odstrčím sama, dej tam tu nohu. A nenahýbej se tam. Tady tam teda. A vidíš, co ty děláš, ty vole. Já se taky tak nahýbám. Nenahýbám, že ne? Jsi jak pár pocem. Pojď asi. A já tě teď hodně odstrčím, takže nevím. Jo, počkej, co? Proč tak máš ty ruky furt? Ne. Teď to... Ne, tak hrně ne. Strašně to můj si pojď! Chcete vidět, jak to dělám normálně, já? Pojď. Tak dějte, jak to dělám. Ale moje segra to dělá vždycky z kopečka, chápe to, bacha. Pěžeme dolů. Ukaž si to. Tak dívejte se. Kdo to viděl? Ten skate? No. Tak. Tak dívejte, jak to dělá. Tak se dívejte. No, až vždycky spadne. Můžu? Můžu. Počkej, bacha. Kam jdeš, jak jsme se ještě nenaučili nic. Jak jedno, to není jedno, ty vole. Kámo, pojď, já ti to naučím, vole. Každá holka má u mě na skateu. Dobře, takže jsem si taky rozhodla, že už toto je konec videa. Druhá část, jestli pokud chcete, tak prosím tě, dejte sem 100 lajků. Aspoň, prosím vás. No, to bylo teda konec videa, doufám, že se vám vlog líbil. Pokud chcete další, dejte tady fakt 100 lajků. Třeba i 80, hlavně dejte, prosím vás, po 50, nad 50. No, tak budeme mít motorku a prosím vás, 50 lajků aspoň. Ne, že tam budu mít zase 9 lajků, no. Takže toto bylo konec videa, doufám, že se vám vlog líbil, dejte prosím vás like, odběr, zhlédnutí a